Vítejte u dnešního tématu, ve kterém se společně ponoříme do fascinujícího světa magických rituálů a duchovních technik, jež nám mohou pomoci dosáhnout hlubokého a klidného spánku. Jistě víte, jak důležitou roli hraje kvalitní spánek v našem životě. Ovlivňuje nejen naše fyzické zdraví, ale také emoční pohodu a duchovní rovnováhu. Připravte se nyní na objevování moudrosti našich předků a pradávných tradic, které nám mohou poskytnout cenné nástroje pro sklidnění mysli a navození harmonického spánku. Budeme se věnovat magickým rituálům, jež čerpají z bohatství různých duchovních tradic a ezoterických nauk. Tyto rituály jsou navrženy tak, aby oslovovaly naší intuici, podpořily spojení s vyššími sférami a pomohly nám uvolnit napětí a stres, které nám často brání v pokojném spánku. Ať už jste začátečnice na cestě spirituality nebo zkušené praktikantky, věřím, že si v tomto článku najdete inspiraci a užitečné tipy, jak si přivolat klidný spánek. Společně prozkoumáme různé techniky, od meditací a vizualizací až po práci s krystaly, bylinkami a vonnými esencemi. Odhalíme skryté významy snových symbolů a naučíme se, jak si zapamatovat a interpretovat naše sny. Probereme také důležitost vytvoření posvátného prostoru pro spánek a rituály, které nám pomohou očistit naší ložnici od negativních energií. Těšit se můžete i na tipy, jak si vytvořit vlastní duchovní praxe a rituály šité na míru vašim potřebám a preferencím. Jsem nadšená, že mohu sdílet tyto rituály a techniky s vámi, které stejně jako já hledáte harmonii, klid a hlubší spojení se sebou samými i s univerzem. Věřím, že vám toto video poskytne cenné nástroje a inspiraci na vaší cestě za klidným a naplňujícím spánkem. Tak se pohodlně usaďte, nalaďte se na své vnitřní já a pojďme společně vstoupit do kouzelného světa rituálů. Spánek je nedílnou součástí našeho života a má zásadní vliv na naši celkovou pohodu a duchovní růst. Během spánku se naše tělo regeneruje, mysl odpočívá a duše se spojuje s vyššími sférami. Kvalitní spánek nám pomáhá udržet fyzické zdraví, emoční rovnováhu a duchovní harmonii. Když jsme odpočinuté, máme více energie a jasnosti pro své každodenní aktivity i duchovní praxi. Spánek nám také umožňuje přístup do snového světa, který může být zdrojem hlubokých vhledů, intuitivních sdělení a duchovního vedení. Magické rituály jsou prostředkem, jak vědomně pracovat s energiemi a silami přírody za účelem dosažení konkrétního cíle. V kontextu spánku nám mohou pomoci uvolnit napětí, sklidnit mysl a navodit stav hlubokého uvolnění. Tyto rituály často čerpají z pradávných duchovních tradic a využívají symboliku, předměty a přírodní elementy k vytvoření posvátného prostoru a vyladění se na kýžený záměr. Skrze magické rituály můžeme komunikovat se svým podvědomím,
s duchovními průvodci a s univerzální moudrostí, která nám může poskytnout vedení a podporu na cestě ke klidnému spánku. Zavedenou mocnou praktikou je vytvoření drobného oltáře pro klidný spánek. Vyberte si klidné místo v ložnici a shromážděte předměty, které ve vás evokují pocity míru, bezpečí a harmonie. Mohou to být svíčky, kameny, fotografie, posvátné obrázky nebo cokoliv, co rezonuje s vaší duší. Před spaním věnujte několik minut ztišení u oltáře, zapalte svíčku, provoňte prostor esenciálními oleji a v duchu či nahlas proneste modlitbu nebo afirmaci pro klidný spánek. Tento večerní rituál vám pomůže uvolnit se, naladit se na vyšší vibrace a přenést se do snového světa s pocitem míru a bezpečí. Pravidelné začlenění těchto magických rituálů a duchovních praktik do vaší večerní rutiny může významně přispět k hlubšímu a klidnějšímu spánku. Experimentujte. Naslouchejte své intuici a vytvořte si vlastní jedinečné rituály, které rezonují s vaší duší. S láskou a trpělivostí pečujte o svůj spánek, jako o posvátný čas pro regeneraci, uzdravení a duchovní spojení. Odměnou vám bude mnoho pokojných nocí a magických snů na vaší cestě sebepoznání a duchovního růstu. Krystaly, esenciální oleje a kadidla jsou mocnými spojenci při vytváření uklidňujícího prostředí pro spánek. Každý krystal má své jedinečné vibrace a léčivé vlastnosti, které mohou podpořit relaxaci, uvolnění stresu a navození klidného spánku. Ametyst je známý svou schopností sklidnit mysl a otevřít bránu do snového světa. Růženin přináší energii lásky a harmonie, zatímco celestit pomáhá uvolnit napětí a podpořit duchovní spojení. Zkuste si před spaním položit vybraný krystal pod polštář nebo ho chvíli držet v dlaních a vizualizovat si, jak vás naplňuje klidnou a uzdravující energií. Esenciální oleje jsou koncentrované esence rostlin, které působí na naše smysly a emoce. Pro podporu klidného spánku jsou skvělé uklidňující vůně, jako je levandule, heřmánek, meduňka nebo vanilka. Můžete je použít v aromalampě, přidat pár kapek na polštář nebo si vytvořit vlastní sprej na povlečení. Nechte se obklopit jemnou vůní a představujte si, jak s každým nádechem vdechujete mír a s každým výdechem vypouštíte napětí. Kadidla, jako je šalvěj, cedr nebo santal, zase pomáhají očistit prostor od negativních energií a navodit posvátnou atmosféru. Před spaním zkuste provést jednoduchý očistný rituál s kadidlem, kdy vizualizujete, jak kouř odnáší všechny starosti a nepokoje a naplňuje vaší ložnici klidem a harmonií. Stanovení záměrů a afirmací je důležitou součástí magických rituálů pro klidný spánek.
Vaše mysl je mocným nástrojem. A to, na co před spaním myslíte, na co se soustředíte, má veliký vliv na kvalitu vašeho odpočinku. Zkuste si vytvořit jednoduchou afirmaci, která vyjadřuje váš záměr pro klidný spánek. Například, jsem obklopená mírem a láskou. Má mysl je klidná a mé tělo odpočívá v hlubokém spánku. Opakujte tuto afirmaci před spaním jako mantru. Nejlépe v kombinaci s hlubokým břišním dýcháním. Můžete si také napsat svůj záměr na papír a umístit ho na oltář nebo pod polštář jako symbolické poselství vesmíru. Na závěr jsem si pro vás nachystala krátký návod pro přípravu mysli a těla na spánek. Začněte tím, že se pohodlně usadíte nebo si lehnete. Uvolněte své tělo a věnujte pozornost svému dechu. Vnímejte, jak s každým nádechem přijímáte klid a mír a s každým výdechem uvolňujete napětí a starosti. Nyní si představte, že stojíte na krásné louce, zalité hřejivým světlem. S každým krokem cítíte, jak se vaše tělo stává lehčím a vaše mysl je klidnější. Vnímejte vůni květin, jemný vánek ve vlasech a hřejivé paprsky slunce na své tváři. S každým nádechem se ponořujete hlouběji do stavu relaxace a míru. A nyní si představte, že na obloze vidíte zářivou hvězdu. Je to vaše osobní hvězda, která vás vede do světa snů. Následujte její třpitivé světlo a dovolte mu, aby vás něžně neslo do náruče spánku. S každým nádechem se vzdáváte všech starostí a s každým výdechem se propadáte hlouběji do klidného, pokojného spánku. Spočiňte v této náruči míru a dovolte své duši, aby se vydala na cestu do magické říše snů. Pravidelná praxe těchto magických rituálů a duchovních technik vám pomůže vytvořit posvátný prostor pro váš spánek a přinese více klidu a harmonie do vašeho života. Naslouchejte svému tělu, důvěřujte své intuici a dovolte si spočinout v laskavé náruči vesmíru. Přeji vám klidné noci plné zázraků a magických probuzení do nového dne.